Já tě tu vítám o to a vítám i posluchače do podcastu Fujifilmu. Já jsem David Gaberle, ty jsi street fotograf, vlastně já předpokládám, asi chodíš po ulicích, patříš do Fujifilmu mezi X photographers? Je to tak? Já jsem Fuji ambasador. Mm -hmm. Plně bych se možná ne, nepopisoval jako street fotografa, protože to je kategorie, kterou já jakoby malinko míním. Mm -hmm. Takže spíš já se tím, tím, jak se věnuju té minimalistické fotografii, tak se spíš uh, charakterizuju uh, mm -hmm. směrem k takový ty umělec čtější uh, street fotografii, když mm -hmm. to teda ale jako obecně to funguje tak, že ty chodíš ven a fotíš vlastně jako z ulice, ne? Chodí, chodím ven, a nebo taky fotím samozřejmě z auta, což je taková <laughs> specialitka, i když bych ji neměl možná zmiňovat. A nicméně já tomu říkám toulání, to znamená Aha. vezmu si vždycky pár hodin a ty věnuji tomu, že se toulám tím městem Jasně. a hledám ty obrazy, protože to slovo obraz a tu vizuální... Poezii, protože tam je u mě nějaká důležitá dualita uhum. mezi, mezi vlastně fotografií a poezí. Takže hledám vlastně ty momenty a ty potom zachycuju. A to děláš. Uh... To by mě docela zajímalo, vlastně jak to vypadá z toho auta. Jako, když jedeš, tak se někde zastavíš nebo vyloženě sedneš do auta, jedeš se projet a... Já mám dvě auta a tím, jak pracovně hodně mm -hmm. jezdím, Jasně. tak mám neustále na vlastně pravém sedadle foták. a když mm -hmm. někde stojím a můžu přiznat, že občas i když někde jedu Aha. a vidím nějakou scénu, která je graficky zajímavá pro mě v tom mm -hmm. 2D, na který já to vlastně převádím Jasně. a tak, tak pár snímků udělám nebo mm -hmm. na základě mm -hmm. toho to vlastně vzniká a občas to jsou docela dobrý fotky, které nejsou úplně poznatelné, že jsou třeba z auta. Takže to je ekvivalent toho chození a tím mm -hmm. já jakoby ten čas To co je zajímavé. Já, já, si pamatuju, že jsem na začátku, když jsem začal fotit, tak mě fascinoval takový australský fotograf Jesse Marlow a ten právě fungoval tak, že jako si sednul do auta a jezdil okolo Austrálie a vylejzal a fotil si, co ho bavilo. Hodně takových projektů, že taxikáři třeba občas vidím nějaký, že fotí lidi, kteří jsou jako v autě a podobně. Um, Jakou to má? Protože ty funguješ vlastně podstatně asi jinak než já. Já jsem takový, že si musím jako vymezit čas a důfotit. A vždycky jsem trošku záviděl lidem, kteří jsou schopní jakoby v uvozovkách mimochodem, že někam jedou a vidí něco zajímavého a vlastně si to jako cvaknou. Že seš furt na pony. Je to tak, nebo musíš? je to tak, že já furt mám s sebou X 100 večko od Fujifilmu, předtím jasný. jsem X f a tuhle mm -hmm. tu řadu a respektive používám od Fujifilmu tyhle ty malí, přístroje, protože jsou právě hodně portabilní a můžeme mít v mm -hmm. tašce. Když jdu třeba na jednání, takže i některý s ním, kdy třeba vznikají přímo na jednání či chvilka času, tak vlastně jakoby přepínám na tohle. A to je možná jeden ten moment, na který se táš. A ten druhý je jakoby programovej, uh -huh. kdy si vymezuju sám tak nějaký čas, kdy se i umyslně jakoby toulám autem, hledám ty exteriéry, kde bych potom se mohl toulat pišky uh -huh. a hledat potom ty detaily nebo ty vlastně výřezy, který, který, který dělám potom. Jasně. A máš nějaký místo jako v Čechách? Já nevím, ty jsi z Prahy? Já jsem z Fakt Pardubic, Pardubic. jsem s chrudimi, žiju v Pardubicích a většinu času trávím v Praze, takže je to no, takhle nějak jako no. nastavený, ale za normálních let, který uh -huh. nejsou, jako letošek, tak většinu času jsem někde v cizině. Uh -huh. Třeba třetinu měsíce nebo jasně. Manikomí. A jezdíš a, um, jako nebo chodíš v Praze nebo v Pardubicích, nebo někde máš nějaký místo, jako který rád fotíš? Je něco takového? Kam se rád vracíš? Třeba? Ne. A v tom je jakoby ten princip, že Jasne. že to místo jakoby neexistuje, uh -huh. protože by mě to nějakým způsobem limitovalo, nebo by mě to omezovalo. Uh -huh. Takže spíš asi, když nad tím se zamyslím, tak spíš uh -huh. vyhledávám takové ty věci, které jsou v úvozovkách modernější, průmyslovější, uh -huh. protože z pohledu toho, co já dělám a co rád dělám, tak to líp sedí vlastně, těm tam. exteriérům, líp se tam poznávám v tom, uh -huh. v tom co hledám. Mně se stalo, já si pamatuju právě, když jsem začal fotit, když jsem dělal Metropolite, knížku, která vlastně je o centrech velkoměst. Tak jsem tak přesně vyhledával taky takovýhle jako přesný místa, kde si můžeš poskládat přesně nějakou jako zajímavou geometrii. stalo se ti, nebo děje se ti, že se ti to v průběhu toho času nějak mění to, kam chodíš, nebo to, co tě zaujímá? Určitě se to mění a za další je jedna věc, kterou jsem nezmínil. A vlastně, když nějaké místo třeba vidím z toho zmíněného auta a vím, že tam by bylo něco zajímavého, tak si to ukládám do bufferu těch míst, kam bych se chtěl vrátit, kam bych se chtěl vrátit pěšky a pak se tam programově vracím třeba za nějakých konkrétních světelných podmínek, které nastanou a já si vzpomenu, že mám to místo, který jsem vlastně ještě nějakým způsobem Nepojmul mm -hmm. graficky, takže takže teď třeba v Pardubicích mám tři místa, na které vím, že se musím vrátit. Jo. I když v mám prochozený, by se dalo říct. A i v Praze jsou takové místa, takže se vracím jakoby na některé místa, které mám předpřipravené nebo si myslím, že jsou předpřipravený, mm -hmm. protože, protože míra toho, co člověk donese úspěšně domů, no, to víš sám, je, teď je minimální. <laughs> No, můžeš říct třeba, jak máš tu míru tuhle nastavenou? To by mě docela zajímalo. Já jsem nad tím přemýšlel, jestli tuhle otázku položíš. Aha. A Já jsem nevěděl, nakonec, že položím. Ale... A nakonec jsem se dopočítal, tak jako <laughs> nějakým odhadem ne, dopočítal, tak jsem odhad ne, na třeba dva snímky z 50 udělaných, které jsou <laughs> jakoby pěkný. A ty, na který jsem třeba, nechci říct pišnej, ale který fakt z nich mám radost, tak jsou třeba dva zesta. Takže Já takový jsou nějaký jo. poměry, aspoň co jo. jsem tak nad tím uvažoval. Je to náročný, ta vlo, vlastně ta fotka pro mě v tomhle tom je úplně jako největší disciplína na to, jak se sám sebe furt neschazovat. Protože ono to je těžký, že se furt konfrontuješ s tím, že přijdeš domů a nic si třeba nevyfotil. Um, zažíváš to, máš tam někdy takové, jako že seš třeba, um, že přijdeš domů špatný z toho, vlastně, že to jako nešlo, to focení? A to úplně nemám už tak, že bych chodil špatný, z toho jsem se vylečil postupem času, jo, super, protože to by se člověk z toho zbláznil, protože těch fotek špatných je vždycky víc. A, ale spíš mám tendenci se k některým seriím vracet. To znamená, nafotím si nějaký materiál a pak se k ním vracím třeba po týdnu, po měsíci a vidím tam věci, které jsem třeba nafotil a neviděl jsem je úplně v tom detailu. Kolikrát zachytím něco zajímavého, co mi dojde až jakoby časem. I když samozřejmě možná většina těch lepších věcí je tak, že to tím, že by to mohlo být zajímavý. Mm -hmm. Ale dokud to člověk nějakým způsobem nevezme do toho postprocesu, mm -hmm. tak tak stejně úplně není, nebo aspoň já nejsem schopný odhadnout, jak to dopadne, jestli tam nebude něco, co vlastně působí rušivě a abych mm -hmm. z toho ten pocit neměl. A jak mě zajímá, protože tvoje fotky vlastně si pro mě um, jsou jako typický tím, že je tam ztracený ten prostor ty si říkal, že vyřezáváš že já předpokládám, že to je vlastně jako kdyby fotil nějakým telefoto objektivem, tak prostě komprimuješ, stlačuješ ten prostor do té plochy 2D vlastně máš u toho nějaký jako specifický proces kterým to prochází nebo se to bar, prostě varuje? Mám u toho specifický proces a já, když se nad tím vlastně přemýšlel jak člověk přemýšlí nad tím, co dělá jakým způsobem funguješ jako fotograf tak já vlastně používám, to jsme se bavili, hudbu jako takový systém, jak já se dostanu do stavu, kterým já říkám rozšířený zorničky. Mm -hmm. jo? Nebo takový, je to takový lehký mimovědomí, mm -hmm. kdy zjišťuju, že je to takový jakoby stav, kdy jsem naladěný na takovou umělištější vlnu, malinko se mi roz, rozostří to vidění toho, mm -hmm. co vidím, a vnímám pak malinko ten svět víc ploše v tom obrazovém slova smyslu. To znamená, víc si všímám barev, víc si všímám jo. těch základních jakoby linií a struktur, mm -hmm. a, což je možná pro mě typický, když si takhle mm -hmm. zafandím a zkusím popsat sám sebe. Jasně. A, takže od toho je vlastně odvozený to, jak já Pracuju v uvozovkách, respektive nepracuju s tím prostorem, to znamená potlačuju tu perspektivu Jasně. a jdu spíš po té obrazovosti té uh -huh. fotky. To znamená vlastně jdu do 2D, už vlastně dopředu si ořezávám na, na ty čtverce, které jsou pro mě nějakým způsobem uh -huh. typický. To děláš to... v hlavě, když fotíš, tak To už dělám fotíš. v hlavě, no. Jak velký segment třeba té fotky vlastně ta část, která tě zajímá, tvoří? Většinou je to tak okolo třetiny, někdy, někde mezi třetinou a polovinou. Mm -hmm. A tenhle ten poměr by mohl být samozřejmě i mnohem menší, ale mně přijde jako ztráta času řešit ten poměr na tom místě. Přijde mi jednodušší to potom vlastně dotáhnout tím ořezem, který já už mám vlastně v hlavě předpřipravený a jen s ním posouvám m, prostě podle toho, jak je potřeba. Jo. To já dám taky víceméně, no já si to pamatuju. Postupem času jsem... Nejdřív začal s pevným sklem, pak se třema pevnýma a pak jsem se vrátil vlastně k jednomu, ještě díky tomu, že teď fotím na toho 50R, tak jak je tam vysoký rozlišení, tak si můžu dělat hezky ty výřezy. A ta lenivost prostě jako mě tlačí dopředu vlastně v tom, že uh, zkouším, co vyříznu z jednoho objektivu. Um, zkoušel jsem někdy si vzít třeba další sklo a jít fotit jako s dalším a vlastně fotit ty věci. Já, tak jsem, jak... já jsem dřív používal další skla, nicméně uhum. časem jsem dokonvergoval do dvou ohnízkových vzdáleností, a to je jednak ten přepočtený no vlastně 35 a 50. Jasně. Takže to jsou vzdálenosti, které dneska mám nějak ve voku uhum. a nejvíc mě vyhovují. Kdežto ty tele, tele vzdálenosti jsou takový, úplně mi nesedějí. Uhum. Takže časem jsem skončil ze všech zoomů a jo. ze všech vlastně zkoušek na tomhle. Jo. Mě zajímá, protože ty máš ty fotky takový hodně jako precizní a dost často bývají ty barvy um, někdy vlastně hodně jako jemný. Um, mě zajímá, co děláš jako normální práci. Protože mě zajímá, určitě to bude nějakým způsobem jako spojeným. Mě jo. živí kybernetikám, Aha. takže je to takový jakoby... Uh, Řekl bych, doplněk, doplněk té technicistní části mm -hmm. mýho já. Jo. A, a pracuješ s množství, jako s informacemi vy, asi výpočtem? je, je, to, je má... to informatika v průmyslu, ten, mm -hmm. ten můj obor je takový hodně multidisciplinární, mm -hmm. což je na druhou stranu strašná klika, protože já tím pádem se dostávám do prostředí, kam by se většina lidí nedostala, takže mám mm -hmm. šanci být jeden den v elektrárně a druhý den řešit něco v mm -hmm. nějakým státním zámku. Je to takový hodně, hodně pestrý. Můžeš mi říct, jaký typ kybernetiky to je? Nebo co to vlastně jako zahrnuje v tom? Tvím... My řešíme třeba měření nebo řízení různých procesů, uh -huh. což je strašně široký spektrum. To znamená od řízení vzduchotechnických systémů a jejich simulací, uh -huh. až, po, až po měření právě na památkách třeba velkostně teplotních parametrů nějakých uh -huh. starých budov. To znamená jako sbírání a vyhodnocování dat. Přesně tak, vlastně. Takže, mm -hmm. takže to vlastně spektrum toho, kam já se dostanu, je hrozně široký a je to obohacující. Mm -hmm. V tom, s jakýma lidma se člověk potká a v jakým, v jakým prostředí se pohybuje mm -hmm. a tím, že s sebou pořád ten foťák nese, tak je to, je to v tom Jo, to super, jestli máš práci, která tě nutí cestovat, tak mít příležitost k tomu se prostě jít jako projít. Um, no, já jsem, tím, jak jsem si celý rok teď se snažil učit hrát, vlastně nebo dělat hudbu... Uh, tak mám v plánu právě začít vlastně příští rok jako cestovat víc, učit workshopy a dělat třeba chodit po nějakých místech a zahrát si nějakou melodii, harmonii, bubny, vlastně to nafotit a snažit se to pak vykomunikovat i s tím, i s tím obrazem. Um, ty si právě mi říkal, že posloucháš hudbu, když chodíš fotit. Jakou hudbu posloucháš? Já no, tak zase mám docela široký rozmezí těch druhů hudeb, co poslouchám, uh -huh. takže jsem vlastně schopný poslouchat od jazzu až po relativně tvrdý rok. Uh -huh. A různě se to mění. Ono to souvisí s tím cestováním, že tím, jak já cestuju, tak některé ty styly mě připomínají různé země, uh -huh. takže já třeba před 14 dněma od toho teďka od, od dneška tak jsem ujížděl týden na izraelský populární hudbě, kterou jsem do té doby v životě nezachytil. A nebo mám období, kdy ujíždím třeba na indický populární hudbě, kterou mám překvapivě spojenou se Saudskou Arábí, kde se nějak fungoval, u těch našich zákazníků. Takže to spektrum je opravdu široký. A vždycky ta hudba na který ten daný čas v úvozovkách ujíždím, Jasně. tak mě pomáhá se dostat do těch rozšířených zorníček, do toho hmm. mimo mimovědomí, ve kterém vlastně na té vlně, to asi znáš, mm -hmm. na té vlně, když potom jdeš tím prostředím, tak mm -hmm. mnohem z nás jakoby nalízáš to, co je zajímavé z toho grafického pohledu. Jo, jo to já, já jsem zaregistroval, tady mám že tomu říkáš rozšířený zorníčky, uh, ale že já mám pocit, že to vlastně je jako o šířce bytí. O tom, jak je člověk schopný jako pojmout ten svět a v momentě, kdy, se, kdy máš široké emoce v sobě, jsi schopný pojmout. To znamená i třeba jsi schopný poslouchat široký žánrům hudby. tak v tu chvíli vlastně vidíš mnohem víc spojitostí a věcí, které jsou třeba zajímavé. A to, to pro mě je právě ten stav ve fotce, kdy vlastně se mi stává kolikrát, že mi přijde skoro všechno zajímavé. Když se dostaneš fakt do Rauše, tak je to takový, že všechno je hrozně zajímavé. A je skoro no. problém až jako rozlišit, co teda je doopravdy hodnotný a co třeba není. Proto vzniká potom podle mě spoustu toho odpadu jako fotografického. Já mám zkušenost, že, že tohle to nemáme jenom my, jako fotografové, ale mají to i třeba malíři. Byl mm -hmm. jsem se s několika malířema opravdu dobrýma. Třeba na střední škole hodně ovlivnil jeden akademický malíř, který mě učil. Uhum. A já jsem ho po letech se mi ho podařilo vyhledat, a bylo celkem dojemné setkání uhum. a nakonec jsme se dostali na tyhle ty vlastně tvůrčí věci a zjistili jsme, že vlastně popisujem to samý, to znamená i on uhum. vlastně když tvoří, tak se potřebuje dostat jakoby, do nějakého tohle lehce mimo vědomýho systému, ve kterém se mu funguje jakoby nejlíp. Uhum. Takže to asi souvisí vlastně s tou tvůrčí částí. Proč máš pocit, že to je mimo vědomí? Mám pocit, že to je mimovědomí, protože uh, některé ty věci mají tendenci být intuitivní. Mm -hmm. jo, já to porovnám třeba, když jsem nad tím přemýšlel, tak jsem si říkal, OK, ale tak třeba, jak to mají street fotografové, klasický, který vlastně, ja. vlastně zachytávají ty okamžiky. A zjistil mm -hmm. jsem, že tam je to malinko jinak. Že ty vlastně, když fotěj, tak tím, jak ten druhý té fotky je jiný, mm -hmm. a ten výstup je jiný, tak uh, i to zachyc zachycení toho okamžiku vlastně probíhá na jiné mentální bázi. Že je mm -hmm. tomu potřeba malinko něco jiného, než co dělám třeba já. nebo. Jo. Ty, když jsem já myslím, který. že to je trošku jiná frekvence prostě, no, fungování. Stejně jako ta hudba třeba. Uh, jo, mně se to postupně přelilo. No. Já jsem na začátku fakt chodil, jako že jsem hledal ty situace a postupně, jak mám pocit, že se mi právě rozšířilo trošičku to bytí tak na mě ty situace vyskakuje spíš a já už jenom na ně jako reaguju. A dřív jsem byl fakt takovej, že jsem i běhal za věcma třeba, že jsem byl fakt jako vystřelený v té ulici a to mi postupně jako opadlo a přestalo se mi stávat to, že bych byl tak nespokojený s těma snímkama a vlastně přijímám to, co na mě jako vyskočí. A máš taky nějaký jakoby pocit, že se ti to postupem času, kdy fotíš, um, mění? To, jak vlastně registruješ to, co je zajímavé, jak to zpracováváš? Určitě, já si myslím, že to flow jakoby, uh, se nějakým způsobem vyvíjí uh -huh. a, a já jsem to zachytil, v... mám vlastně pro workshopy mám připravenou takovou prezentaci uh -huh. a v té prezentaci popisuju těm, těm, těm lidem, co, co na tom workshopu jsou, jakým způsobem vlastně fungují. A... Ne podvědomně, ale vědomě, jakým způsobem pracuju s tou informací, kterou vidím. Uh -huh. To znamená, hledám nějaké linie, jdu vlastně ze zhora doprava po těch líních, uh -huh. hledám jakoby dopředu nějaký ořezy a hledám tam ty zajímavé barevné věci. Jo. Což je zajímavé, je to vlastně i geograficky rozlišený, protože my třeba v Evropě vnímáme to, co vidíme, tak vnímáme jinak, než to vnímají Japonci, než to vnímají jiný národy. Uh -huh. A což jsem si dlouhou dlouho dobu sám neuvědomoval a bylo to daný tím, že jsem se úplnou náhodou seznám designérem, který studoval v Kalifornii a pak studoval na univerzitě v Redingu. a já jsem měl tu kliku, že jsem potom zadával téma nějaký dizertace Jasně. a seznámili jsme se cestou z Londýna do Prahy letadle a on mi vyprávěl vlastně o tom, jakým způsobem různé národy, tím, jak to souvisí i s písmem a, a nějakou predispozicí, tak jsou zvyklí hledat ty podstatné informace na, jízd, na různých stranách třeba obrazovky, na různých mm -hmm. stranách novin. Je tak čas. jak jsou vlastně od mala učení. Mm -hmm. to znamená, Japonci třeba na obrazovce, když se dívají, tak hledají z principu toho čtení tu podstatnou informaci někde jinde. Mm -hmm. Když to my Evropani a Američani tu hlavní informaci hledáme vždycky vlevo nahoře jo, a tak dále. A tak jsme jo, šli jako do těch jo, detailů. Souvisí to i s barvama, takže, takže mm. spoustu těle těch věcí samozřejmě člověk nějakým způsobem má najetou, mm. jako nějaký proces, který jedeš e, zatím základně. O, to znamená, vidím něco zajímavého mm. a na vlastně se pod čarou spustí ten proces, kde ty z toho vlastně předpřipravuješ ten snímek, který mm. uděláš, zkusíš ho s různýma clonama Jasně. A, a pak se vlastně dostaneš mm. k tomu postprocesu. Já to vnímám, no, že to koukání je vlastně jako kulturně naučený. Jo, že v tom, v čem vyrosteš, prostě když čteš text ze zhora dolů, tak je to jiný, když potvíráš časopisy ze zadu pro nás, tak to taky jinak jako manipuluje prostor. No. Ještě to máme tak, že jsme jako naučený, že uh, levá ruka vlastně, to se říká podle mě, nebo nevím, jestli v češtině, ale v angličtině, že se levou rukou utírá zadek, že ta pravá je ta správná, to máme i v tom jazyce, že jo. Uh, a snad v angličtině já mám pocit, že třeba levá Uh, nebo v latině dokonce je napojená na slovo hřích. Um, tohle nevím, já s touto rukou jsem tohle zachytil spíš k Indii, směrem, no, kde tam to, je, to je vlastně hodně vlastně tak, vyhrocený, no. protože mm. tam to vlastně je. Ja. Ale v té angličtině jsem to nezachytil. To mm. asi vlastně máš pravdu. My jsme to řešili právě v antropologii v nějaké jako hodině. Já jsem levák, takže jsem to hodně jako registroval samozřejmě. Uh, já si myslím, že to, je, že to jsou právě taky takový ty kulturní jako uh, věci, které se člověk naučí, že jsou místa, kde je naprosto v pohodě prostě bejt levák a jsou místa, kde to je fakt tabu vlastně. Um, a tak je zajímavý, co se děje, když, protože to, vlastně to, jestli seš levák nebo pravák, ovlivňuje i jako kterou máš dominantní hemisféru. Um, tak je zajímavý, jak ta kultura vlastně formuje i ten mozek. Mně um, právě, já mám takový, jako, takovou domněnku, uh, že to rozšířené vnímání je vlastně to, co je pod tím naučeným kulturním vnímáním. A že v momentě, kdy člověk odbourá to naučený, tak se dostane na něco mnohem hlubšího, co spojuje vlastně jako napříč kultury. Je um, pro mě zajímavý třeba hledat právě fotografii, koukat vlastně z celého světa, protože zjišťuju, že se v těch takových, tě, co mám fakt rád, takže se tam potkávají vlastně v nějakých jako principech. Um, Máš nějaký fotografy, který třeba by si ze světa, jako který tě inspirovali k něčemu zajímavého, jestli když třeba jdeš do Indie, si koukáš? Mm. Určitě mám, a akorát jednak určitě nevymenuju všechny. Možná bych zmínil jednoho jediného. Úplně je v pohodě, řekni no. A zmínil bych Jay Maysla z New Yorku, což je mm. vlastně dneska už skoro 90 let, ještě víc fotograf, mm. který právě je zajímavý tím, jakým způsobem vlastně graficky přistupuje k těm výstupům. To znamená, On fungoval po celém světě, má za sebou strašnou, strašnou spoustu nádherných sérií. Jasně. A tím, že on vystudoval malířství, což myslím, že je ten důležitý moment, uh -huh. tak vlastně na tu fotografii nahlíží tou optikou toho malíře. Uh -huh. A to je na těch výstupech hrozně znát. Takže, takže ten mě třeba mm, hodně inspiroval z pohledu té praktické formy toho, jak to dělat. Uh -huh. A pak samozřejmě jsem měl spoustu inspirativních fotografů. Který dělá něco úplně jiného, uh -huh. ale nějak, v nějaké míře mě inspirovaly. Uh -huh. A já třeba, i, abych zmínil někoho českého, tak můžu zmínit toho Vladimíra Birguse, kterou, o kterém jsme se už bavili. Jasně. A pak třeba našeho známého Radka Kalhouse, což uh -huh. jsou takový dva fotografové, kteří uh, jsou mě blízký tím, uh, tím stylem toho uměleckého nahlížení, tím, jak uh, vlastně s tou opt optickou, grafickou informací uh -huh. fungují a pracují. Já jsem pro mě, no, pro mě byl takhle zásadní jako pink, pinkasov asi, že jsem pochopil, že právě se dá to, co, na co koukáš, odpoutat od toho významu, který tomu normálně dáváme a vnímat to právě v té úrovni jako tvarů a barev. Jsem Pinkasov a objevil díky tobě, protože mm -hmm. jsem někdy někde zmiňoval v nějakém, rozhovoru, takže do té doby mi unikal, k tomu mm -hmm. se teda přiznávám. A Pinkasov se mi líbí, jakým způsobem on funguje s barevným kontrastem. Mm -hmm. Jako jak jde do těch to pojetí je prostě jiný a i ta filozofie, která je zatím, uh -huh. že jsem viděl nějaké věci, které jsou k němu na YouTube, Jasně. Tak, a, tak to se mi taky líbí. No a máš někoho, třeba kdo ti pomáhal fotit nebo kdo tě učil fotit? To asi nemám, já jsem samou, vlastně uh -huh. čistě, dokonce jsem vlastně neabsoloval žádný workshop u někoho jiného uh -huh. a, a nevím, jestli je to dobře nebo špatně, uh -huh. protože já si myslím, že ty věci prostě k člověku přicházejí v tom životě nějak uh -huh. A že trápit se tím, jestli člověk něco měl nebo neměl, tak je zbytečný. Tím spíš, že si myslím, že ty workshopy mají jakoby malinko negativní třeba vliv v tom, že člověk pak je nějakou dobu pod vlivem toho mm. člověka, u kterého byl na workshopu. Mm. A protože samozřejmě, když člověk vyšel na workshop k Ikratu který je mm. super fotograf, tak uh, pak měl tendenci se na to dívat, na ten svět těma Jasně. jeho očima. Jo. A ono se to v té fotce projeví a odpoutává to časově tebe vlastně od toho nalezení toho, jak ty to chceš všechno vyjadřovat, protože to je úplně jako nej, nejdůležitější. Navíc pak do toho vstupuje to, že ti někdo říká vlastně, co si myslí, že je dobře. A to je strašně takový ošidný, Jasně. i když je ten člověk sebe lepší. Takže proto já jsem strašně opatrný v tom, když někdo po mně chce, abych mu hodnotil fotku, Jasně. tak já jsem hrozně opatrný v tom, i když se mi ta fotka úplně třeba nelíbí, uh -huh. někomu říkat, to je špatně nebo to je dobře. Uh -huh. Protože m, vlastně si říkám, co když já ho tím jakoby zabrzdím a on tímhle stylem uh -huh. se vypracuje do nějaký dlouhodobé série, kde já uh -huh. třeba za pět let budu říkat, jo. To já vlastně lituju, že jsem mu něco takového řekl, řek, řek. Protože on je teďka úplně suprovej, ta tvorba je konzistentní, ta konzistentnost, to je to slovo, který mm. si myslím, že je hrozně důležitý, a který charakterizuje dobrýho fotografa, mm. že je nějakým způsobem dlouhodobě konzistentní. Jo. A to znamená, takže že dělá to samý jako podobný? Ne, že dělá to samý, ale že to dělá stejně dobře a vidíš tam nějaké jakoby vývoje. Mm. No, když se já. vezmeš třeba malíře, já mám třeba rád Kandinskýho a Kandinský se nějakým způsobem vyvíjel, tak jak fungoval v tom Bavouzu, mm -hmm. jak prostě ten čas šel od nějakých takových přísnějších vlastně grafických věcí až po takový hravější. Mm -hmm. Já mám rád jenom některé ty jeho období, yes. ale o celém vlastně Kandinským respektive jakoby umělci, můžu říct, že ta jeho tvorba byla konzistentní. Jo. Jen se vlastně někam posouvala mm -hmm. a v tom si myslím, že to je prostě... To je vlastně to, co jo, To já taky řeším při workshopech. Já vlastně. Posahnout. Mám ten workshop i koncipovaný tak, že neustále připomínám, že to, co říkám, nemusí být pravda. A trošku to vnímám, že vlastně ten workshop by měl být, že ta funkce není právě toho člověka nebo zájemce naučit fotit tak, jak fotím já, ale ukázat mu, jak to dělá někdo jiný, aby začal přemýšlet i o tom svým trošičku jinak. Tam je samozřejmě to nebezpečí, že on pak začne přebídat techniky, ale podle mě člověk jenom přebere to, co mu jako vyhovuje. A to, co... Nebo aspoň mám tu zkušenost z těch workshopů, že když ty lidi na to třeba se jim to nelíbí, tak já někdy zkouším je trošku dotlačit, jako aby si to vyzkoušeli aspoň, než to rovnou uh, na to zanevřeli. Ale postupem času mám pocit, že se stejně vždycky jako stane, že ty lidi z toho nějakým způsobem vykrystalizují po svým. Uh, je to složitý, no, ale já jsem mám za sebou vlastně dva workshopy, které jsem vnímal taky že byly jako důležitý oba s, s lidmi z Magnum a u toho druhého jsem si uvědomil, že už workshop dělat nechci. Ale myslím si, že ty první, že k tomu byly vlastně jako důležitý, abych se k tomu propracoval. že mi zvlášť ten Pinkasov vlastně otevřel něco, co mi pomohlo už začít pracovat sám na sobě. To si myslím, že někdy může jako člověk pomoct udělat pro někoho. No, určitě, protože ten osobní filozofický náhled a čím vlastně lepší umělec, tak tím je důležitá i ta stránka filozofická. Když jsme se bavili v té grafické formě, tak jsem se vlastně vzpomněl na některé lidi, typu drtíkola, kteří vlastně odkonvergovali od aktu ke stříhaným věcem, který potom fotili a hráli si s těma stínama. Takže tam vlastně, přestože zase ten člověk byl konzistentní, uh -huh. tak se nějakým způsobem posunul a souviselo to i vlastně s tou filozofií, kterou, která pod tím jakoby běžela. Uh -huh. Takže ty lidi jsou potom hrozně zajímaví lidsky kolikrát. Že zjistí, že ty jako miluješ tu jejich tvorbu, protože se nějakým způsobem líbí, že se třeba u Pinkasova uh, překvapivě líbí ty věci, které on dělá v Rusku. Mm -hmm. a, a ty věci, které vlastně jsou z New Yorku nebo z té Ameriky jak jsou chladnější překvapivě, mm -hmm. což je možná daný tím, jak on se vrací někam, kde má ty kořeny. Jo. A, tak, a, m, tak vlastně m, takhle, hmm. takhle je ten svět složitější v tom. Já si povídám teď s Pinkasovou dcerou na Instagramu, že ona fotí vlastně hodně podobně. Mm -hmm. Je to strašně zajímavé, protože ona mluví o tom, jak. nebo jsem se s ní tak jako bavil trochu o tom, jak táta vlastně je z Ruska, ona je z Francie, ale Ruska, protože má oba rodiče ruský. A říkala, že teď byla v Rusku a že se jí smáli rusové všichni, že nemluví rusky jako ruska, že není ruska prostě. Že to je v tom, v té frekvenci toho zvuku, ne v tom významu těch slov, co říká. Že fakt prostě ta intonace z ní dělá francouzskou, že je pozitivní. Oni prostě rusové jsou hluboký, v takový těžký v něčem. Ne všichni samozřejmě, ale... No a jsou a... takový melancholický, jo. Jo. I ty hlasy mají natónovaný jakoby do hluboka, mm -hmm. takže mluví jakoby vážně hluboce mm -hmm. a jsou hodně takový melancholický. Jo. Já myslím, že to je způsob, jak se držet jako u země. A snažit se prostě jako vnímat, že ne, vždycky jsou ty věci, bře, myslím, že v Rusku je život občas dost těžký. Ne, ne, ne. Takže prostě to je pro něj způsob jako, pro něj způsob, jak se s tím vypořádat. Um, hm. No, a kam bys chtěl třeba, nebo co máš nějaký jako fotografický sny, nebo nějaký cíle, to by mě docela zajímalo. Já ani nemám cíle. Jakoby, protože zase si myslím, že to je nějaký flow, který člověka mm -hmm. někam donese. Mm -hmm. Takže jsem se postupně odprostil od toho, že bych. Něco chtěl jako v nějakou jasně. fotografickou techniku. Uhum. Říkám si jasně, tak třeba ten středoformát od Fujifilmu, který uhum. si občas vyzkouším, tak by byl možná nějakým posunem, jakoby technickým, ale už to není tak, že bych potom toužil, jako jsem dřív toužil po nějakým konkrétním objektivu, jasně. protože jsem měl utvělou představu, že když budu mít menší hloubku ostrosti, tak ty snímky budou něčím zajímavější a posunu se někam k někomu, jo. kdo se mi tenkrát líbil. Jo, takže vlastně se člověk časem odtechnizovává, když nevěřím na to, že mi nějaká technika pomůže k lepším snímkům, tak to není. Jo, může to být jen takový jakoby náznak, mm -hmm. nějaký nasměrování té šipky doleva nebo mm -hmm. doprava. A, takže v tomhle tom uh, asi, asi, ne. Samozřejmě, že předpokládám nějaký vývoj, ale, ale nechci se do něj nějak tlačit, protože jak mm. jakmile se člověk do něčeho tlačí, tak zjistí, že to jakoby nefunguje. Mm. Mám připravené nějaké projekty, třeba nefotím moc lidi, to se asi všim na těch fotkách, Jasně. ale není to žádný hlubší úmysl. Mm. Takže mám nějaké nějaký projekty připravené, Kdybych chtěl, kdybych chtěl dělat minimalistické portréty a hrát si vlastně s tou grafickou formou, kterou já mám rád a dostat do ní zase nějakou jinou dimenzi. Jo. A to jsou jenom jakoby jedna z věcí, která mě teď napadá. Kterou, kterou to zrovna hrát. ten drtikol. Uh, to je vtipný já tady mě tady před, přede mnou leží knížka o drtikolovi zrovna, uh, která se jmenuje Duchovní cesta. A on je zajímavý tím, že přestal vlastně fotit. A on přines nějaký jako buddhismus do Čech. Nebo se o to minimálně do nějaký míry zasloužil. Ale, jak si říkal s těma grafickými prvkama, já jsem taky právě řešil dlouho, jak vlastně dělat portréty a vkládat do nich nějaký zajímavé grafické prvky. Uh, on to právě, mám pocit, že docela zajímavě dělal. Že se vyřezával, on si pak začal vyřezávat ty postavičky. Na to krásně navazuje, nebo navazuje. Když to dělá pro mě možná zajímavějším způsobem takový Japonec, Shoji Ueda. On je strašně, on si nejdřív fotil lidi vlastně v písečných dunách za barákem někde, kde bydlel v Japonsku. A pak začal dělat to, že si začal vyřezávat ty postavičky. A pak to došlo do takové, jako, že vlastně začal dělat takový koláže, kdy uh, jsem jeden snímek takový zábavný, kde má vyfocený nějaký město a vyřezal si kravatu ze dřeva. A vlastně má, je takové, je z nějakého bydlího dřeva. A v té fotce je to položený vlastně nad tím městem, že to je jako fotka města, jestli se nepletu. Ale má to jakoby funkci najednou, že to dostane v tom tvaru jako mraky nebo takový zvláštní jako organismus vesmír. A vlastně se tam mám pocit, začne prostupovat ještě něco jako trochu širšího než jenom ty konkrétní věci kolem nás. Um, to se ti stává třeba při hudbě, že bys měl pocit, že to fakt je jako vodněku um, tínut? Třeba to je taková jako duševní otázka skoro už, ale... Um, Víš, že třeba při jazzové improvizaci občas vylítnou takové věci, že si řekneš, sakra, jak se tohle vůbec stalo? Um. Jo, občas se taková věc stává. A pro mě, to jsme možná ještě úplně nepopsali, je důležitá ta dualita s tou poezí. Mm -hmm. Kde já dřív, vlastně ještě než jsem začal fotit jakoby víc, mm -hmm. tak jsem měl tendenci spíš psát poezii. A pak vlastně úplně při, přirozeně mm -hmm. jsem se dostal k té fotce, a zase, když na tím člověk přemýšlí, tak pro mě eh, je vlastně fotka, versus film, něco jako poezie versus beletrie. Mhm. A je to druh nějaký abstraktní zkratky, kterou vlastně člověk dělá. A co si já z toho beru, že vlastně mě vyhovují ty zkratky. Jo? Mhm. To znamená, že se snažím komprimovat tu informaci, kterou Myslím. já mám, Aha. takže mi vyhovuje ta komprimace, protože ta komprimace... Je ztrátová v tomto případě, takže vlastně část té informace ztratíme a tím nám tam zbyde spousta prostoru pro to, co vlastně v té fotce je, za ty naše emoce, za to, co ten běžný divák prostě nikdy úplně neuvidí, mm -hmm. protože to nikdy uvidět nemůže. Protože není ten fotograf, nemá zatím tu konkrétní emoci, mm. není to spojený s někým, kdo ho ovlivnil v té fotce, na koho myslel, s tou hudbou, která vlastně přitom zazněla a podobně. Takže pro mě je tam v tomhle tom dualita, protože já naprosto většinu fotek doplňuji nějaký, nějaký, nějakou poezí mm. s tím, že je to vlastně spojený, kde já vlastně tím dopopisuju to, co k tomu obrazu vlastně cítím a naopak. No, takže mm -hmm. proto je tam taková ta dualita která je z, pro mě je celkem důležitá no. hm. zvláštně já to vnímám spíš jako že slovo ve formě nějaký básně nebo něčeho podobného se vlastně jako doplňuje e, s tou fotkou nevnímám to úplně jako dualitu, mám pocit, že to spíše je jako jednota v trošku jiné formě e, že ty protože ty vlastně tím slovem nakreslíš většinou v té hlavě vlastně v obraz Uh, a je zajímavý, jak, protože můžeš stejně vlastně, jako když třeba řadím fotky, tak dělám diptychy, dávám dvě fotky vedle sebe, aby se nějak zájemně doplnili. Taky tak mám pocit, že může to slovo vlastně fungovat. Stačí prostě třeba Radek Kalhou právě miluje hajku, což je pár řádků, že jo. To je vohoblovaný úplně na tu podstatu. Um, a mám pocit, že v té fotce se to krásně může vlastně jakoby takhle doplňovat. Proč? Um, dualita tomu říkáš, protože to jsou vlastně jako dvě věci, které spolu nějak komunikují? Já myslím, že to to popsal úplně, úplně přesně. Jo. No, je, je to o tom, že ty věci jsou pro mě stejně důležitý, důležitý, i když v poslední léta je prostě ta fotka mnohem důležitější pro mě, ale z pohledu toho výrazu, který z toho já chci dostat, tak to má vlastně stejnou významovou hodnotu pro mě. Jo. Pro mě osobně. Hm. A já si myslím, že právě na umění a člověku, pokud se drze teda označí za umělce, Jasně. tak je právě důležitá ta nejpozitivnějíc nahlížená sobeckost v tom, že se to musí líbit mně, mě to musí někam posouvat, mě to musí jo. nadnášet. No, já mám takový jako přístup, že nebo naději, doufám, že to je tak, že vlastně, když člověk furt hledá to, co ho naplňuje, takže postupem času, když to dělá jako dlouho a poctivě, takže to vlastně najde. Že se naplní a už pak nemusí řešit ty svoje potřeby. Uh, a může pomáhat ostatním lidem vlastně řešit ty jejich. Uh, což si myslím, že ten Drtikol třeba dělal potom. Um, já vím, že ten, ty jsi zmínil Kandinskýho a Kandinskýho a uh, On má zajímavou knížku Spiritualita a umění. Narazil jsi na to někdy? Hmm. Ono je zajímavé, že obecně ty umělci mají tendenci vlastně. Uh, v těm spirituálním náhledům nebo k ním postupně dokonvergujou nebo odkonvergují od nich vlastně zpátky k těm uměleckým různým formám. Takže, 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 jo, to, to je prostě... Hm. Mhm. Je... Máš, nějaký, máš třeba nějaký místo nebo zážitek, že se ti stalo, uh, že jsi šel do galerie, koukal jsi na něčí obrazy a vlastně ti to v tu chvíli jako cítil si, že tě to nějak předělalo, že to bylo tak působivý, že ti to fakt zůstalo jako v paměti, že víš, že ti to hodilo někam jinam trošičku. Takových zážitků já mám celou řadu, dokonce bych Super. Řek. A jednak to byl ten zmíněný Kandinsky. Já jsem Kandinskyho vnímal nějakým způsobem z těch knížek, kde máš mm. nějak jakoby tu představu o tom, jak to umění vypadá. Mm. A pak jsem se ocit v Curichu, Kunsthaus, nebo jak se jmenuje, tam ta místní, místní mm. galerie, kde je vlastně od kandinského možná deset, možná víc obrazů. Uhum. A já si dneška vzpomínám na ten večer, kdy jsem si zase vyšetřil pár hodin po nějakým uhum. jednání a našel našel jsem tu galerii a že jsem prostě opravdu stál před tím kandinským. A ten Kandinský na mě mluvil, bylo to úplně fantastický. Uhum. Takže to je jakoby jenom konkrétní případ s tím Kandinským. A pak mám druhý případ, kdy mě nějaký umění ovlivnilo, který rád vyprávím. A v Olomouckém muzeu muzeu umění je obraz, který se jmenuje Pohřeb výly. Uhum. A to je tak fantastický obraz, že já jsem před ním snad tři čtvrtě hodiny stál naprosto konsternovaný uhum. a opravdu mě to ovlivnilo, protože to, co z toho obrazu dejchá, je něco, co je naprosto nepřenosný. Hmm. A to je něco, co tě zasáhne. A já jsem si dělal legraci, říkal že jsem si, pokud bych měl se stát lupičem, tak jediný obraz, který bych chtěl ukrást a měl ku němu šplhat někde po Římsách, <tějí> tak byl, by byl ten, ten pohřeb, ten pohřeb výly. Pamatuješ proto... od koho to je? A... To, jako já věřím, že byste to řekl, kdybys to... No jasný, v pohodě. Hm? Teď to nedám samozřejmě. Hodně, no v Čechách je hodně jako zajímavých. Malidžu, já to postupně objevuju, že vlastně i ten západ jako třeba podle mě nebyl Připravený ještě na nějakou citlivost, která v té východní Evropě, včetně mm. Čech, už se tam tam zařadím do toho středu, ještě nějak. Uh, vlastně mám pocit, že třeba váchal, že kupku ještě čeká vlastně podstatně větší. Třeba. Uh, máš nějaký místo, kam bys chtěl třeba jet fotit? Mám jedno, Těch míst zase není tolik úplně, mm. ale třeba rád bych pojmul fotograficky Japonsko, mm. kde jsi byl. A je to, je to záležitost, která mě dlouhodobě nějak láká, ale prostě jsem se časově k ní nedostal. Posloucháš někdy třeba nějakou japonskou hudbu? Japonskou hudbu snad ani ne. Ona on je docela složitá, sehnat jako zajímavá. A, u mě je to spíš o náhodě, jak já mm. se k těm hudbám dost, dostávám. Mm. No? No, takže s nějakou náhodou se dostanu třeba k ruskému roku. Jasně. T -t -t mám puštěný skandinávský rok v autě, mm. a, který mě nějakým způsobem zase. Teď baví a uvidím na něm dlouhodobě. Takže je to spíš o nějaký náhodě, náhodě, jak k tomu člověk přichází. No. Hmm. Takže zrovna japonskou hudbu jsem nezachytil, hmm. přestože toho ostatního jsem zachytil hodně a dokonce někdy no, v 90. letech jsem měl tendenci se učit aspoň trošku japonsky, aspoň psát hmm. a nějaké drobnosti, protože mi to dělalo radost, hmm. právě z těch důvodů, co popisuješ. Já jsem četl nějaký knížky, které vlastně v Japonsku psali a bylo to zajímavé. A pro mě i bylo zajímavé potom se třeba účastnit jednání s Japoncema. Uh -huh. Protože u Japonců je spousta věcí v tom biznisově orientovaném jednání úplně jinak. Jo. A tam jsou třeba některé zlomové okamžiky, které mají takový psychologicko-mystický uh -huh. charakter. Vím, že my jsme je tenkrát bodili a po technologiích tady Sladové nebo něčem podobným. A byl s náma člověk, který byl sice Švýcar. Ale dlouhodobě s Japoncema fungoval. Mm -hmm. A ten si mě pak v, jedno, v jednu chvíli vzal stranu a říkal: Všimáš si, teď, teď je ten moment, kdy ty mm -hmm. japonský manažer si dotkli těch přístrojů. Mm -hmm. A to, že se dotkli těch přístrojů, byl zlomový moment v tom jednání, protože to u nich vlastně v té kultuře charakterizuje jako nějaký posun velký mm -hmm. v tom, co chtějí nebo nechtějí a jak, jak to vlastně no. vyjadřují. I to, jakým způsobem tam funguje ta hierarchie. Uh -huh. kdy třeba šéf nesmí dostat um, dárek, který by byl méně hodnotný, než dostane ten, uh, ten jeho podřízený. Uh -huh. A to i v té formě, že si to ani nesmí myslet, že by ten dárek uh -huh. byl v jiný to. hodnotě. Tak vím, ho. že, že způsobilo nějaký. V, společenský FOPA, mm -hmm. kdy jeden z těch vlastně níže postavených Japonců měl hrozně rád český hokej. Aha. A tak ten jeden náš partner mu sehnal dres a teď už nevím, jestli to byla jágra nebo koho. Mm -hmm. A vím, že mu ho dával potom na tom závěrečném na, na tý Na tom závěrečném večeru a ten šéf z toho byl takový celý špatný, protože měl pocit, přestože dostal formálně mnohem dražší dárek, Jasně. tak měl pocit, že ten jeho podřízený dostal hodnotnější dárek než on. Emočně takže se, to, takže, jen se jen. takže, se, pak to muselo žehlit různě <laughs> diplomaticky. A, <laughs> hmm. takže v tom i ta kultura je jakoby jiná. Jo. Je to zajímavé. No, protože oni některý fakt mají věci, které jsou tak jako správně nastavené. Já vím, že táta třeba řešil pracovní nějaký problémy vlastně e, s takenakou což je japonská firma a stavební. A že byl vlastně nakonec hrozně rád, že to jsou Japonci, protože oni doopravdy pečlivě zjistili, kde byl problém a nebyla to třeba jeho chyba. Tak byl, a věděl, že kdyby to byla nějaká jiná třeba středoevropská firma, takže ho sundají prostě všechny, co to půjde. A že ty Japonci vlastně fakt pečlivě šli tomu jádru. A na druhou stranu já to tak vnímám vždycky, když tam jezdím, že jsou hrozně tuhý v těch svých hierarchiích a strukturách a mají problém se vlastně jako přizpůsobovat trošičku. Že se jim to bude muset změnit. Už vím teď, že v Japonsku se vlastně jako otvírají takový témata, jaký mají ženy roli, protože tam jsou hodně potlačovaný, zvláští v pracovní kultuře. A vím, že je čeká jako nějaký asi přerod, taky jsem sem celý svět momentálně, že jo, samozřejmě. Kamarád můj fotil chlapka, který se odstěhoval od manželky a koupil si silikonovou panu, s kterou žije a vlastně za ní píše jako denník. A zabýváme se, co se bude právě dít trošku, až třeba tyhle stepany dostanou i umělou inteligenci a budou normálně jako komunikovat, tak aby se ty lidský stahy úplně jako nezašly rozpadat, ale um, zřešíme, že tam je důležitý třeba ten dotyk, jo, že oni jsou udělaný z takového silikonu, že fakt je to příjemný. Um, a zrovna tenhle rok to pro ty lidi podle mě docela zásadní mít někoho, koho se můžou jako dotknout. Um, hm. Když děláš, když se zabýváš kybernetikou, um, Přesahuje to někdy do takových věcí jako umělý inteligence a... a... Já si myslím, že úplně ne, ale zrovna to, co zmiňuješ, tak samozřejmě ta umělá inteligence tímhle tím směrem hodně, hodně jde, uh -huh. protože zrovna v tomhle tom druhu průmyslu tak ty peníze jsou poměrně velký, takže vím, že to, co se investuje do toho, aby se ty umělí, ať už pany, nebo prostě kdokoliv chovali relativně přirozeně, a, tak a, tam dochází skutečně k velkým pokrokům, přestože s tím nemám nějakou přímou zkušenost, ale z toho technického pohledu vím, že tohle to bude samozřejmě hodně, a, hodně znát. Mě to spíš jakoby zajímá z pohledu toho, co se děje vlastně ve fotce, mm -hmm. kde já, když nad tím přemýšlím, tak samozřejmě, jak nad tím přemýšlím, a, tak a, když člověk začínal fotit, tak. A, to je vlastně asi typický pro každého, kdo fotit začíná, tak si dělá starosti s tím, jestli fotí v úvozovkách správně. To znamená, existují nějaký kliše, existují nějaký postupy, co s fotkou vlastně máš nebo nemáš dělat, aby to bylo jakoby správně. A správně, strašně relativní pojem, čím je člověk starší, tím si uvědomuje, že žádný správně neexistuje. Uhum. A to správně se týká i nějakých technicistních věcí. A já jsem se třeba dřív trochu trápil tím, jestli fotky upravovat nebo neupravovat, uhum. nebo co s nimi vlastně dělat, tak aby to bylo korektní, uhum. aby mi nikdo nemohl říct: No, ale tak ty to upravuješ, tak to vlastně není přirozená fotka. A, ale ono to má dvě roviny. Jednak. Uhum. Ta technika nikdy, ono to zase souvisí to trošku s tou filozofií, s tou poezí, s tím, jak vlastně my něco vnímáme. Protože sebe lepší foťák a i když v tomhle došlo k strašnému posunu, vyvážení bílý, dneska ty fotky opravdu jsou hodně blízké tomu, co by formálně mělo odpovídat tomu obrazu. Tak stejně ta interpretace toho okolí je vždycky subjektivní. A mně tohle hrozně připomněl asi náš úplně nejlepší, možná nejen náš, fotograf divadelních, scén a divadelního prostředí Viktor Konumbauer, což je taky fujista z okolností, který mě vyprávěl, nebo on měl workshop, nebo nějaký povídání, kdy, kdy popisoval, jak dělal konkurs do nějakého divadla v Londýně a ten režisér vlastně si prostě vybíral toho, kdo s ním bude fotit um, ty, ty jeho hry. A Viktor říkal, že vlastně seděl a normálně fotil jako v tom divadle ty scény a dělal si k tomu poznámky o tom, jak vlastně barevně vnímá ty scény. Uh -huh. A když se vrátil do Prahy, tak uh, v tom postprocesu vlastně naposouval a barevně poupravoval všechny ty scény podle těch svých poznámek. A ty výsledky poslal tomu režisérovi, a ten z toho byl úplně prostě nadšený, protože říkal, že to je přesně ono, že doteďka mu všichni posílali sebelepší fotky, které ale nevystihovaly ten charakter. A v tom, co říkáme, je jakoby zakletý to, proč já třeba sám uh, si obhajuju, že používám posuny v saturaci. Člověk nějak jakoby vnímá ty barvy a ty dotváře, tu fotku tak, jak ji vnímáš. To znamená, někdy ji potřebuješ posunout do těch živějších barev, protože tak ta fotka podle tebe vlastně vznikla. To není tak, jak to vlastně je interpretovaný. Takže to souvisí s tím, souvisí to s tou technikou, že ta technika není úplně dokonalá, nikdy nebude dokonalá. A má to ten druhý moment, že tím, jak se na druhou stranu ta technika zdokonaluje, tak on ono se bude vlastně měnit pojetí té fotografie. Mm -hmm. jo, že dneska jsme schopni udělat třeba 12-15 snímků za vteřinu yes, a když někdo dělá jako akční fotografii, tak z tohohle objemu potom vybere ten nejlepší snímek, nebo ty nejlepší snímky. Ale za pár let těch snímků za tu vteřinu bude mnohem víc, až vlastně se blížíme limitně k nějakému téměř videu, ze kterého někdo vystříhá tu fotku. Takže tam se vlastně dostáváme k tomu, co vlastně je fotografie, co už je video, kde vlastně ta technika nám vlastně najednou limituje ty naše uh, předpoklady o tom, jak vlastně dělat tu správnou fotku, uh -huh. protože nám hrozně relativizuje tyhle ty pojmy. Jasně jestli to vůbec je fotka. Jo. Co bude vlastně pojímaný jako fotka? Uh -huh. bude, bude korektní udělat fotku jako výřez v uvozovkách z videa, z nějakého jakoby, flow, flow záznamu? Hm. Já už to třeba tak mám, že mě to je vlastně jedno trošku. No. Mně jak... osobně to je jedno, ale když se třeba koukneš na m, propozice některých soutěží uh -huh. fotografických, tak já třeba se nezúčastňuji těch soutěží, protože nakonec vždycky jsem si nejistý, jestli vlastně neporušuji nějaký tohleto formální jo, pravidlo jo, té úpravy. Mhm. Takže když se vezmeš na Oscar Barnak a Oart, tak tam jsou nějaké mhm. podmínky technicistní, Jasně. jak ta fotka má být vlastně udělaná tak, aby to bylo braný jako fotka. Mhm. Takže, takže to si myslím, že je docela zajímavé nad tím uvažovat tím směrem. A tam mě ta kybernetika ovlivňuje v tom, že si lépe dokážu představit, co je možný, co bude možné, mm -hmm. kde jsou ty limity a kam se to bude posouvat. Super. Tak jo. Um, máš něco, co bys třeba chtěl ještě okolo svojí? Jo, to mě vlastně, vlastně jsem si teď vzpomněl, uh, ty jsi mi posílal něco o hospicech, nebo o, mm, hospicu, hospice. s kterým, o, o hospicu, s kterým spolupracuješ. Uh, Můžeš mi trošku říct, čím se zabývají, nebo co ty s nimi, jakým způsobem hmm. s ním spolupracuješ? To je naprosto úžasný hospic, jmenuje se Ondrášek a věnuje, hmm. se, věnuje se, je to vlastně hospic, který se věnuje od dětí až po vlastně seniory. Hmm. A právě ten první moment je, je podle mě natolik neskutečný. Hmm. A tím, jak za těch posledních pár let znám tu jejich práci, a, tak se z toho vykrystalizovalo to, že se snažím nějakým způsobem podporovat. To znamená, pokud má nějakou výstavu mm -hmm. a někdo chce obraz, tak já řeknu: OK, ten obraz dostanete, když jim věnujete nějakou částku na se yes, dohodnete, Takže se snažím jim nějakým způsobem v tomhle pomáhat. A je to samozřejmě inspirující v tom, že to člověka uklidní, protože mm -hmm. to, co oni musí řešit, i letos je to samozřejmě ještě od to horší, a s těmi rodinami, tak mm. je něco, co nám, kteří jsme zdraví zatím, tak je úplně těžce představitelný a proto člověk hledá jakoukoliv, prostě hmm. v jakýkoliv způsob, jak by mohl něčím přispět. Jasně. Takže takže to je vlastně taková moje fouzovká, charita, hmm. který se snažím nějakým způsobem pomáhat. Jo. Mají moje obrazy, který, hmm. který potom můžou prodávat a hmm. něco z nich získat a dražit a Super. Potem, to je právě kam mám pocit, že by se ta fotka měla směřovat, že si člověk vyřeší trošku svoje. A pak pomáhá, když někdy to je tím, že daruješ peníze z prodeje, někdy tím, že zpracuješ nějaký zajímavý téma. Um, a tak bych tě asi poděkoval za to, že to vlastně děláš. Uh, Děkuji ti za návštěvu. Uh, myslím, že jsme si řekli a uh, všechno, co jsme potřebovali. A uh, budu se těšit, jaký projekty od tebe dál uvidíme na nějakou případnou třeba spolupráci ve Fuji filmu. do budoucna. Yiki mo? Yiki. Ciao. Ciao.